Co pak to děláš, Mirečku? Ty děláš to a nyní v autě? Uděj. Mlem. A uděj. Sí. A pápa. A paci, paci. Paci, paci, udělej. Prosím, prosím. Jak je veliký? Tak, dej ti to trošku, šikulka. A uděj, pápa. Pápa. A pošli pusinku, pošli pusinku. Ano, šikulka. Tak. A teďka, jak dělá pejsek? Kočička. Ryba. Opička. Prasátko. Jak dělá prasátko? A teďka, jak dělá tygr? A nebo dinosaur. Jak dělá dinosaur? Tak to stačí, jo? Tak udělej pápa, pošli pusinku. Ano, šikulka, pápa.